down in the car. One time, give it all. Bust it open, huh? Let me see you jar. Get down in the car. One time, give it all. Bust it open, huh? Let me see you jar. Prosím vás, to, co tady vidíte, to je hlavní náš lídr Dakaru, který tady nám vede celý maraton a celý tým. Bez něho bychom byli kde? Takže jsme tady přesně 14 dní. Vy natáčejí tyhle, počítá smyčku, ne? Kolega z Prahy. Se mu nedaří postavit ani sklidit stan, takže tady ten člověk má stavební firmu, jo? Kdyby náhodou, je to reklama přímo jako dělána na to. Když to nejde silou, tak to jde hrubou silou. Hele, šlápni na to já. Šlápnu ti na to, hele, a máš toho stan. Počkej. Prosím tě, jak se jmenuje ta firma vaše stavební? Jako já. Jako ty? Teněk Táborský? Tohle platí po tom videu, tohle zavřeš asi od února. Ti spadne hodně starostí. Takhle to tam dej. Jo, to není ještě tvůj stan, jako počkej. Ať mi nevystřelíš oko, vole. Koho dneska pozdravíš, Roberte? Jako vždycky. Koho? Celé Čechy. Vidíš, už jsem dopad jako důchodce. Ležím a nechávám se masírovat, ale piju u toho kávu. Výbornou. A máme teď tady novou historku. Láďa předtím jezdí lodí výletní. A teď se dál na Dakar. Teď jezdí s náma. Tě vítám. To už je tady zhnuté. Co? Ale jste tady. U všech čtyřech. Rychle všichni pryč, protože to spadne. Gumy uletěl. Gumy nejsou, ani jedna. Všechno popraskalo. Ještě tam dám ledvinový pár. Tak dneska byla hodně náročná etapa. Zadělili jsme na ní dva defekty, plus jsme opravovali ještě bočnice, co nám to poničilo. Takže jsme se tam zdrželi díl, než jsme čekali prostě na těch defektech, ale zvládli jsme jí dojet do cíle. Sice to bylo hodně těžké, ale dojeli jsme jí. Jo, ano! Ale šlo brajt. Tak zdravím, díky bohu jsme v cíli, mám radost, protože dneska jsme si to vyžrali a přišli nám, hned se k tomu dostaneme. De facto jsme v první část etapy jsme jeli krásně, tam jsme se tahali na vteřiny o první flex s Michelem van den Brinkem, do toho Martin Macík. Bylo to hezké, jelo se hodně na prach. Pak byly dunové pasáže, no a v té dunové pasáži se nám ozvala rána, bylo to jak ve Frenštátě na osilvestrovské noci. První byl jeden dělobuch, potom druhý, separovaly se nám zadní pneumatiky. Okay.
zvládli jsme to a pak už jsme dojížděli za tmy a musel jsem ke konci trochu zvolnit, protože už jsme neměli rezervní pneumatiku, takže to bylo o přežití, bylo to malé neštěstí, velké štěstí, že jsme to dotáhli do cíle a můžeme dál pokračovat. Věřím, že se to otočí a přijdou světlejší dny. Díky. Kontrolu těma teďka má. Já bych ti rád odpověděl, ale já nevím. Dejve, ty to budeš vědět, co měří těma tyčkama. Výšku. Výšku kabiny, nebo víceméně obrys auta.